Tak dobrý večer přeju. Já vás chtěla bych proužek, asi bez nějakých dalších průtahů to zahájíme. Přímo tady panem Buchtou, který je vlastně věru vydavatel a řekne vám něco málo o jeho knihách. To je musím teda napřed vyjádřit úžas nad tímhle místem, jak jsme sem přijížděli, jak je to fakt vynikající místo a celkově ta stavba fakt tady, to je, chrám. Já jsem si tak říkal, co byste tak asi možná ještě mohli slyšet o těch Pierových knihách, protože tak jsem se občas začetl do mailů, co lidi píšou, nebo když mi někdo říká, co ještě všechno by se dalo říct, nebo já jsem třeba vyjádřil u jedné paní pochybu na tou vanu. Ona říkala, víte, ta vana. A já jsem říkal, no, pro ty, co nevědějí třeba, tak já často lezu do vany, když čtu ty knížky. A já říkám, no já vím, no, už je to asi hodně, na ty lidi už to nedávají. A ona říká, ne, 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 dávej ty tam pořád, pořád. Ona říká, já léčím lidi tím, že je nakládám do vany. Oni první hodinu to vůbec neocení. Ale jak vy říkáte, že tam jste 3, 4, 6 hodin někdy, tak ona to má, ona říkala, že to má takový terapeutický účinky s tím, jak říkala, nenutím je tam čistý knížky sice, ale říkala, že to má svoje, že to je vlastně jako návrat sama k sobě, že to spousta lidí je natolik sevřená, říkala, že říkejte to, protože všichni, no já sprch a já vanu nemůžu. Ona říká, ti, co nemůžou vanu, vždycky na tom bývají úplně nejhůř. Protože prostě se nedokážu uvolnit, říkala, někdy to trvá i 2 hodiny, já jim tam solím, voním, držím je tam, kde tam potápím do toho, aby to pořád lezli ven. Ne. Ponořit se prostě do toho svýho, protože nechat se nadnášet tou vodou, nechat se vlastně nějakým způsobem promývat. Když si tam nedej Bůh dáte ještě bylinku nebo sůl, tak to tělo asi si pak začne rozpomínat, jak mu bylo dobře. Tady třeba mě, říkal jsem si, dlouho jsem vlastně nečetl obal těch knih, které máme vydaný. Jako první před 10 lety už, on už to teď bude 10 let vlastně, to je neuvěřitelný, jeden svatého Ignora, který teď má tady posledních asi 12 knížek zhruba a plně mě šokovalo, to už je vlastně druhý nebo třetí vydání, jak to strašně začalo mizet, protože lidi koukají na YouTube. A říkal mě pán, říká, já vás znám, vy vydáváte ty knížky, já jsem vám nevěřil vůbec nic z toho, co jste říkal na těch videích, takže jsem si tu knížku koupil a je to horší, než jste říkal. Říká, je to taková dřina. Ale říkal, že cítí na sobě, že se dostává k něčemu, co má smysl. Protože říkal, že doma to nebralo konce, že jako to byly pořád jenom argumentace a tak dál. A říkal, tady najednou začínám jakoby měknout. To je hezký, že? No, takže paní říkala, vanu vůbec nevynechávejte, je to hrozně důležitý element. Takže kdyby náhodou jste to chtěli číst ve vaně někdy, tak je potřeba si dát čas. Já jsem třeba si dal na sebe čas teď týden, kdy jsem opravdu odjel z civilizace jenom do takového domečku až u hranic a tam jsem se naučil jíst divoký byliny. Je to hodně zvláštní situace, protože nejsme zvyklí venku něco rvát, že jo. Radši si dáváme salát, který je přešlechtěný, není v něm skoro nic. Dáváme si špenát, kterýmu věříme, že je perfektní, ale spousta listí, co tady roste a bylinek je mnohem silnějších a zajímavějších v tom, že když jsem ty byliny tam jedl, protože tam je někdo připravoval šikovný, ty smutíčka a tak dále, tak jsem najednou po 2 dnech už cítil, že něco se v těle děje. Po 3 dnech jsem přestal jíst vlastně, pak jsme 5 dní nejedli, no a nastartovali jsme zase těma bylinkama a jabkama a efekt byl neuvěřitelný, protože já jsem se odpojil, ale zároveň vzal jsem si tam i tyhle knížky. Ty jsem tam skoro nestihl číst, protože mě rozebrali ty místní, co tam byly, já jsem si vzal všechny, ale prostě pořád byly někde vypůjčený. Ale nicméně občas jsem si něco přečet a uvědomil jsem si, že neuvěřitelně pravdivá je třeba jenom jedna věta na obálce. Jo? Já vám jenom tak nastíním. Jo?
kdy mluví Berg ke čtenářovi. Já jsem si neuvědomil před těma 10 lety, jak je to pravdivý. Kdybys snad měl pocit, že to, co čteš, probíhá právě ve tvé bytosti, nebo alespoň kolem tebe, je to v pořádku. Celý vesmír se proměňuje a tato kniha je pokusem tuto proměnu částečně dokumentovat. Já jsem si uvědomil, když jsme byli v té partě lidí, kteří se tam sešli právě proto, aby se třeba naučili tomu půstu, jenom být prostě na čisté vodě, na úplně čisté vodě, kdy kohoutková voda už pak třeba 3 týden se vůbec nedá pít, to už nedá ty do pusy, potřebujete studánku nebo něco čistšího ještě. Tak jde o to, že člověk se dozví potom o sobě mnohem víc věcí, než by čekal. A ve chvíli, kdy jsem potom ještě třeba zalistoval zpátky do těch knih, tak jsem si uvědomil, jak v tom čistém těle a v tom klidu, kdy jsem se zastavil, nebral jsem žádný telefony, jak je hrozně cenný, když se člověk umí dostat do stavu radosti, toho štěstí. Protože to štěstí vlastně, my se za ním pořád ženeme a já jsem ho tam zažíval vlastně permanentně od chvíle, co jsem přijel, protože najednou jsem si uvědomil, že nic nepotřebuju, nic zvláštního nepotřebuju. Že ve chvíli, kdy jsem si uvědomil, jak dobře žiju, jak dobře žijou lidi okolo mě, akorát to nevidíme, máme to před svýma očima, protože se zaobýváme nějakýma jinýma věcma. A mně se právě na vědových knihách líbí to, že mě právě z tohoto světa vytrhnou do toho světa divného, do toho světa, který je popisovaný v těch knihách, a vytrhnou mě tak silně, že ten svět okolo mě, jak říkám, vždycky mizí. A čím díl čtu, tím víc vlastně se dokážu ponořit, až právě se stává, že vidím světlo okolo sebe, je všechno mnohem jasnější a i přesto, že čtu při svíčkách, tak pak už je úplně všechno ostře vidět, protože se zostří zrak, všechno to funguje, už slyším mnohem líp po těch 2-3 hodinách. No a to se tady ještě navíc znásobilo, že přišel ještě větší klid a já jsem si uvědomil, že my nejcennější, co tady vlastně máme, je ta změna, která tady přichází. Jo? To, že my si můžeme užívat toho, že co uděláte, to má vliv na zítřek, na pozítřek, ale má vliv opravdu. Když jsem se bavil s mojí maminkou, která mě líčila, jak to bylo za 2. světové války, když se bombardovalo, a ona měla asi 5 let, takže si to pamatuje, když museli jet na nějaké káře a schovávat se, a pak říkala, ale pak nastalo období, ve kterém vlastně tak nějak člověk šel s davem a téměř nic nemohl změnit. Mohl si možná postavit chatu někde. Jo? A teď vlastně, když se dívám na ty naše děti, když se dívám na svý spolužáky, nebo když se dívám prostě opravdu na tu partičku lidí, která něco tvoří, máme neomezené možnosti. Já když jsem bojoval s tím dnem svatého Ignora, tak jsem vůbec netušil, v jakých sračkách se nacházím. A dneska můžu už připustit, že další sračky při dalším čtení vylezou. Už to vím, je to prostě jenom, jsou to jenom další věci. Je tam skrytá agresivita u každého člověka, prostě, nebo aspoň mluvím podle sebe. Myslím si, že nějaká agresivita je u většiny lidí. A ta agresivita, pokud je poznaná, pokud ji poznám, pokud ji přiznám, pokud o ní dokážu si i u sebe něco říct a řeknu si, já už ji nepotřebuju, tak ona potom odchází. Je to pomalý proces, předpokládám, že musí být pomalý, protože kdyby byl rychlej ten proces a měli bychom se změnit z týdne na týden, tak by nám asi hrálo. To by asi nebylo normální, ale nicméně já to poznávám na cestách, protože já se na těch cestách snažím vyvolávat co nejméně konfliktů a ty debily vlastně objíždím, dávám jim ten prostor, jo, a tak dál, schválně říkám ty debily, protože to je moje označení ještě těch debilů, takže ještě jsem furt na té cestě, až to budou chudáci normální lidi, tak to bude v pohodě. Takhle to mám 3/4 času, to mám v pohodě, ale prostě pak se z některých stanou debilové a zase to ten komentář, o který vím. Takže prostě je to práce na delší dobu a ten den svatýho Ignora si myslím, že poskytuje to zrcadlo velmi, velmi dobrý. Takže ta poznámka autora, že kdyby snad měl pocit, že to, co čteš, probíhá právě ve tvé bytosti nebo alespoň kolem tebe je v pořádku, tak to si myslím, že je ono, protože myslím si, že to je zpráva o tom, co se teď děje plošně. Že se vlastně lidem, proto já vlastně říkám, nečtěte ty knihy ve chvíli, kdy nechcete žádnou změnu. Většina lidí říká, já bych si to přál takhle, jo, ono by se to, s tím chlapem by to mohlo být lepší, tam by to mohlo být lepší, ale vlastně nic moc se jako měnit nechci.
Na tom setkání bylo zajímavé, že nás tam bylo asi 8 a byli jsme od 21 až do 75 let nějak paní a každý se otevřel. I přesto, že ta paní jedna, která přijela, tak říkala, já nemůžu mluvit, já když začnu mluvit o sobě, tak začnu plakat. A ona říká, začala, došla na ní řeč a ona říkala, jmenuju se tak a tak, mluvíte, už nemůžu. A už nemohla, úplně se zadrhla. Já jsem jí říkal, dobrý, v klidu, jenom když tak, tak mi řekni, jenom odkud jsi přijela, nebo kde žiješ, nebo proč jsi tady a tak. Na otázky odpovídat mohla. A už nebyla k zastavení. Jo? Ona jenom sama neuměla, no a potom týdnu už fungovala úplně normálně. Každý tam něco přiznal, ti největší drsňáci, kteří přijeli na leštěnu károu, jo, nádhernou, měli všechno srovnaný, tušky v autě, prostě všechno to bylo vyletovat. A najednou ten chlapík po týdnu říká, já jsem takový maglor, já budu muset asi zvolit s tím uklízením. Říkal, že se podíval do toho ignora a říká, to mě musíš přivést, protože to mě zajímá, protože tam já opravdu říkal, to je něco na mě. Takže to je jedna věc, ten ze svatého ignora jako léčivý román. Já jsem se trošičku spěčoval, když Pierre říkal, dáme tam na to další vydání, že to je léčivý román. Já si říkal, je to hodně jaký troufalý, protože říct někde v dnešní době, že je léčivá bylina, tak vás zavřou, že jo. Ve Francii už to dotáhli tak daleko, že o kopřivě se nesmí říct, že je léčivá, co jsem viděl, nějakou kauzu někoho zavřeli. No, tak toto je léčivý román, tak tady snad farmaceutický firmy sem nesáhají takhle daleko, doufám, že jim to nebude vadit. Nicméně líbí se mi to, že lidi po přečtení, alespoň části tohohle toho, minimálně vypadají zádumčivě trošku. Což se mě líbí v tom smyslu, že možná třeba zjistí ten člověk, že není všechno, jak si myslel, protože všiml jsem si ještě jedné věci, jo. Nejhůř jsou na tom lidi, kteří ten svět mají tak zmáknutý. Oni přece vědí, jak to je, už to mají ošefovaný. Oni nepotřebují nic měnit, že takhle, jak to je, je to paráda. Všechno si to zařídí, že jo. Buď těma prachama, nebo těma nějakýma lidma. Tak s těma je to fakt jako... Zkuste s nima jít na 14 dní na dovolenou a... No, takže takhle to je s tím dnem svatého ignora. Ani byl bych nejradši úplně, kdybyste, mám je tady, ale kdybyste si je vůbec nekupovali, protože určitě mám poslední pár. Budou jakoby natištěný, ale nebude to tak honem, protože jsme si řekli, že s těma knihama nebudem spěchat a když jsem třeba se radil s tou paní v té tiskárně, tak ona říkala, hele, ono by to mohlo být o 14 dní dřív, ale my máme rádi, když je to v klidu, necháme to fakt proschnout. Necháme to tady fakt uležet, připravíme si ty desky, připravíme si tohle. My nechcem, aby to byl schon, jenom proto, aby to bylo. Jako. Tak jsem si říkal, jasně, dělejte to na týdeček. Oni si to vždycky holky rozeberou ještě v takových těch obrovských arších, vezmou to domů, děti to rozstříhají a čtou to ještě dřív, než je to svázané, což se mě líbí. No a mám tady ještě tu druhou knížku, ta teď právě byla čerstvě v tisku před pár měsíci. A ta cesta mě se strašně líbí na tomto, že se do ní začetla jak 21-letá holčina, která tam byla a říkala, to je úžasný. Protože pak já jsem tam měl jenom jednu, že jo? Takže já jsem tu jednu někomu dal a na druhou jsem nevyzbylo a ta paní, co měla těch 75 zhruba, tak říkala, já to si to chci přečíst taky a teda na knížky nemám čas. A říká, a tahle ta si mě chytla a prostě ji začala číst, no a tak si je tam krádli navzájem knížky. A to se mi hrozně líbí, protože si ty knihy skrývají něco, co se nás dotýká. A to je pravý opak toho, co já z knih znám, jo. Já znám spoustu knih, když se vám někdo pokouší něco toho do hlavy, nějakou svoji moudrost, nějak zbohatnou, jo, jak víc lidma, takovýhle ty věci, ty metody, jo, co jak funguje, nedělejte tohle, začněte dělat tamto. Tady to není. Tady je příběh, neuvěřitelný příběh. Já jsem si teď vzadu právě četl konec té cesty, hrozně rád tam jako chodím, protože tam je taková rekapitulace, takový to, kdy ten člověk prošel nějakou svůj zkušenost, prošel si nějakou cestu
fantastickou cestu, kdy zažili něco osobního, to znáte každý určitě. Nejvíc si myslím, že to zažívají lidi právě při přechodu uhlíků, při půstech, při takovýchhle věcech, kdy se udělá něco, z čeho má člověk třeba strach, kdy překonává nějaký své hranice. A pak najednou, ale tady poctivě, si říká, je to vůbec předatelný tohleto? Můžu já vůbec tohle někomu sdělit? Co já jsem zažil? Co tu esenci z toho, co já jsem vlastně takhle prožil? Že jsem prostě byl u mostu, který vede někam, co se nedá vysvětlit vlastně, že? A tak dále, a tak dále. A já si říkám, zaplať pambu, že tohle to celý. Nebo jak se to říká dneska, zaplať, může se říkat zaplať pambu? Český verik říkal zaplať příroda potom. Že tady je vlastně obtisnutý celý ten proces toho poznání. A to tak, že to vlastně není to slabikář, není to naukový. Je to prostě příběhový. A jde to do toho těla samo. To si myslím, že je ono. A to je to společný s těma bylinama, s tím půstem, s tou vodou čistou, které máme čím dál mít, že? S tou vanou, ve které se naložíte a začnete se opravdu nějakým způsobem věnovat sami sobě. Takže to je to, co já si myslím, že je to kouzlo. Mimochodem, myslím si, že v tomto prostředí by to šlo úplně samo. Tady, kdyby někdo chtěl zorganizovat nějaký kurz jezení bylinek, tak si myslím, že tady by se najít hodně. To je tady i hodně studánek. Tak to je bomba, no. Protože vlastně opravdu začne se to tělo. Totiž mnoho lidí si myslí, že musí jíst nějaký tabletky. Nic proti chlorelu. Chlorela je fantastická věc, já ji mám rád. Taky jsem ji nějakou dobu bral a zjistil jsem, že s mým tělem, konkrétně třeba, ty rostliny, které jsou čerstvě nasypané do toho mixéru s tím jablíčkem nebo s banánem nebo s ničím, jak vám to můžete tam prdnout trošku medu, když vám to ze začátku je málo sladký ty chutě, tak tomu tělu, to, že ta živá strava předá něco, co ho velmi rychle nastartuje do normálního stavu. A já jsem třeba předtím jedl sladký věci, to znamená, něco jsem si neměl dopřát, něco chtěl jsem si oslazovat život, nevím, jo, nebudu tady spekulovat zbytečně, ale já už teď sladký vůbec nepotřebuji. Když ho mám, tak ho mám, vůbec ho nepotřebuji. Během týdne, jo, kdy jsem si uvědomil, že ta moje cesta je úplně jiná, než kterou tady popsal ten Pierre, a přitom tam jsou, je tam tolik styčných bodů a je tam tolik věcí, které mi pomohly vzpomenout si sami na sebe, že zaplet pánu, že takový knihy existují. To je všechno, co jsem vám dneska chtěl říct o dvou Pierrových knihách. Děkuji za pozornost. Tak dobrý podvečer a teď se teda pustíme do tématu, kvůli kterému jsme se sešli. Já nevím, ztracený ráj, je to tak? Ztracený ráj, a to jste na hrdy. Já vím, protože já to tady, já se občas jako jezdím na kole a mě tady nadchlo, že je tady někde ta obec, která se jmenuje ráj. To člověk tak jen tak jako nepotká, že? Najednou vyjdete do vesně. Ještě ne, sám mám ten dojem, že tomu předchází taková ale březová, že se tam jíždí jako břízama, jestli jste dobře vyžel. Taková dlouhá březová alej, pak najednou ráj. To je úžasný. Jednou jsme tam právě, já jsem vedl jednou takový seminář. Ještě když jsem učil na univerzitě nějaký jugoslávský seminář jsem měl a já jsem se prostě chtěl těch studentů zbavit. To bylo hrozný, jo. Já jsem tam prostě říkal, pojďme, budeme dělat jugoslávský seminář. Myslel jsem si, že tam přijdou tři lidi, který fakt jako zajímá ten jim. Tam jich bylo prostě 100, takový malinký krcálku, oni měli hrozně malý, tu malou místnost. Snarvaní jsme tam byli, takhle jsem to vydržel 2 roky, pak mi začala telefonovat jejich sekretářka, že moji studenti nezavřeli okno. Jsem jim říkal, víte se, já fakt nebudu řešit, jestli moji studenti zavírají okno nebo ne. Jako, já jsem si myslel, že od toho tam máte prostě nějaký jako klízečku nebo nějakého vrátního. Já fakt jako nebudu sledovat, jako, já jsem busy, co, který se bude to, jsem to taky zažil, každý z nás byl ve škole, že, a ví, jak je to jednoduchý z toho učitele udělat idiota, a pak je idiot následně i ten student, takže jsou jako idioti a nejde vůbec o Junga, ale to, jestli jsou okna zavřený nebo ne. Takže jsem si řekl, tak já se toho zbavím. A když mi potom v
volal ten vedoucí té katedry, jestli jako otevřu další ročník, tak jsem mu říkal, ano, já otevřu další ročník, ale vyberu si studenty, budu jich mít 10 a budou chodit volně ke mně domů. Já jsem si myslel, že on vždycky řekl, ne, studentů tam musí být prostě 40 a k vám budu chodit. Nemůžu, a on vždycky řekl, jo, ano, tak si to tohle veslo jen tak snadno jako nepřehodit někomu rukou. A tak jsem se potom snažil jako ty studenty různým způsobem vlastně dostávat do takových situací, kdy jsem si řekl, že je budu demotivovat vlastně. A jednou jsme se domluvili na tom, právě v tomhle ráji jsem jako udělali takový čundr, že přespíme venku, jako v přírodě, jsme se bavili o těch archetypech, tak jsme si říkali, je to seminář, nebudeme tady jen tak jako debatovat teoreticky, tak jsme nějak jako vyrazili, došli jsme někam a přespávali jsme u takového zvláštního kamene, kde potom, myslím, asi nás bylo dohromady asi 6 a 3 z nás řekli, že nemohli vůbec spát. Já jsem teda byl jeden z těch lidí, kteří to měli stejný, že okolo furt obcházel takový jako rozhořčený nějaký člověk, který nám říkal, že tam nemáme co dělat, ať tam určitě jako vypadne. No. Říkal, to je zvláštní, co to tady je. Tak druhý ráno, když jsme tady to jako probírali společně, tak se ukázalo, že tam je že ten kámen, že na něm je nápis, že tam zahynul nějaký letec, nějakým asi roce 60, no, nějaký letec prostě letěl, tam havaroval, tam umřel, jsme se pak shodili ještě, to jméno si fakt, myslím, že se byla Pohanka. Možná, že jsme si z toho ještě dělali legraci, že to nebyla křesťan, ale Pohanka. A že díky tomu prostě nemohl jít do ráje. Tady je taková skála, která se upír. Prostě, takže já to mám spojený tady s tím, hrozně se mi to líbí, tady ten kraj připadá mi vlastně silný. A říkám, málo kdo dá obci název ráje. A tak proto jsem vlastně navrhnul ten název ztracený ráje. A zdá se mi, že to je něco, co zajímá, nebo může zajímat každýho. Ale nemyslím ten ráj. Ráj. Nevím, jestli znáte ten příběh Jungův, který považuji za jeden z nejsilnějších, kdy on, když vlastně k němu mluvili mrtví, byl ve velký duchovní krizi a bylo to zhruba podobné. Já se občas to snažím vysvětlit lidem, kteří mají dneska tu psychospirituální krizi, že ve chvíli, kdy v té určité úrovni vlastně začne svítit světlo, což u toho Junga zjevně tak bylo, že on najednou začal vlastně jako do toho prostoru vyzařovat nějaký světlo. Ono to opravdu přivolává ty můry. To znamená bytosti, v tomto případě mrtví, který vlastně ztratili orientaci. No, zrovna dneska jsem mluvil s jednou svojí klientkou, která mi vyprávěla, že když se jí otevřel tady ten prostor, tak najednou nejdřív uviděla svého mrtvého dědečka, který spáchal sebevraždu. Jej tam byl jeden mezi prostoru zmatený a on mu říká, ty vidíš to světlo tamhle? A on je, podívej, to jsem si fakt nevšiml. A on šel do toho světla. A najednou okolo ní byly zase desítky další. A co mám dělat já? A co mám dělat já? Tak je posílala do světla, jenže ta potíž je v tom, že já nevím, jestli znáte ten důvod, jo, proč můra přiletí vlastně do toho ohně, ale on se takhle točí kolem toho umělého světla, kolem té lampy. Že můra, když letí, tak ona je zařízená tak, že potřebuje mít měsíc třeba dejme tomu vpravo. A proto letí rovně, no, že měsíc je dostatečně daleko. Takže ona má furt měsíc vpravo, letí rovně. Samozřejmě, že ten problém, o kterém teď mluvíme, nastane v okamžiku, kdy něco krátkodobě světlo toho měsíce přesvítí, například lampa. Jo, tam bude se přeorientovat na tu lampu, ten měsíc už jako vypne a snaží se mít furt lampu vpravo. Akorát, že problém je ten, že lampa není od ní 260 000 km, ale prostě 500 metrů. Že? A ona tím, že chce mít furt lampu vpravo, tak se k ní začne přibližovat, až skončí v té lampě. Díky tomu vlastně zmatený lidi a zmatený duše vlastně končí v tom prostoru toho světla, který přesvítí to podstatné světlo. A krátkodobě, samozřejmě, z jejich pohledu. A Jung zažil tu situaci, která je vlastně v tomhle smyslu velmi symptomatická,
Protože potíž je v tom, že když se prostě na tuhle tu duši, na tuhle tu bytost nalepí jako příliš velký množství tady těch jako zmatených lidí, tak oni vlastně to světlo uhasí. Který jim řekl, že v jednu chvíli už si připadal na hranici šílenství. Že už prostě neměl na to, aby pokračoval touhle existenci dál. A když všude cítil už jenom přítomnost těch mrtvých, ještě musím říct, že ta gradující situace v něčem pro mě teda je fakt jako, znám to taky a některý klienti mi to vyprávěli. Když to vygraduje, tak je to vlastně už potom šílený. V neděli v pravý poledne zazvoní zvonek u jeho domu a otevří dveře a tam nikdo není. Co říká to? Prdele, jako. Cítí všude kolem přítomnost, nějakou přítomnost. A pošle do prostoru, co chcete, o co vám jde. A zborově se ozve, vrátili jsme se sem z Jeruzaléma, protože jsme nenašli, co jsme hledali. A já si myslím, že to není ten ráj, o kterém bych dneska chtěl mluvit. To je představa ráje, dejme tomu v tomhle případě křesťanská, která vlastně říká, na tomhle světě ze sebe nech udělat otroka, méněcenýho tvora, který nemá vlastní názor, který nemá vlastní autonomii, který všechny své kompetence odevzdá, ale vůbec se nemusíš bát. Všechno, co si tady odevzdal, se ti mnohonásobně vrátí v tom ráji. A ty duše těch lidí, kteří prostě odešli do toho nebeského Jeruzaléma, že celý život tady prostě jako trdlovali s tím, že si to jako odkroutějí a pak tam budou mít ráj, tak najednou budou zajímavým a říkají mu, my jsme tam nenašli, co jsme hledali. Nenašli jsme tam ani ráj, ani spásu, ani cestu, ani světlo. Není tam nic. Byl to zřejmě jeden velký fake. Proto říkám, že křesťané jsou jedni z nejgeniálnějších manipulátorů, protože vám slibují spásu po smrti. A tu nemůžete reklamovat. To se velmi špatně reklamuje. A Jung udělal svou věc. On sám říkal, že v tu chvíli se cítil, že je vlastně na dně svých možností a udělal to nejlepší, co mohl udělat, sedl si do své pracovny a začal psát, vřele doporučuji ten text, jmenuje se Sedm řečí mrtvým a svým způsobem z akademického pohledu toto už je vlastně možno kvalifikovat jako psychotickou záležitost. On tam píše jazykem gnostickým, archaickým, pradávným, stardávným. On sám se ani tam neoznačuje jako Jung, ale je nějaký Basileus, myslím, to pamatuju. A vlastně učí ty mrtví o podstatě téhle existence stardávným, gnostickým jazykem, žádným jako moderním. Jo, skutečně hustým, tvrdým, přímočarým jazykem. A sám říká, že jak přeložil, a já tomu říkám, že ty můry je nutný převést zpátky k tomu skutečnému světlu. To znamená k tomu měsíci nebo k tomu slunci, jo? K tomu skutečnému zdroji. My v Čechách to máme jednoduchý, že? Tady máme dokonce prazdroj. Tady je to jako slednější přechod k té podstatě. Ale samozřejmě, že aby ten zmatený člověk, nebo aby to množství toho zmatených duší toho člověka neudusili, a to se vždycky stane těm, kteří se připadají důležitý. Jo, pak vytvoří ty nějaký sekty, nebo já nevím co, nějaký pravdy a to k sobě vlastně připoutají a potom je to samotný stane prostě všechny, že jo, někam to hladěru. Tak ten Jung udělal velmi dobrou věc, prostě ukázal, kde je to světlo skutečný a sám píše, že těch sedm řečí, který psal k těm mrtvým, postupně pročistil tu atmosféru a když dopsal, tak vždy byl čistý. Jo, ty bytosti prostě v klidu odešly tam, kde skutečně je teda ten ráj. A teď se ptejme, co to je teda ráj. Ten skutečný, jo, teď jsem se snažil vlastně definovat, co je ten nesmyslný, ten takový ten protagonistický, já mám vždycky hrozně rád, jak jeho věci to malujou, že ten ráj je vlastně taková ta džungle, kde chodí ty muži a ty ženy v těch společenských šatech, tak kde ten tygr si přátelí s tou ovečkou, že jo, všechny takový hezký, takový krásný, takový opravdu úplně nesmyslný.
opravdu představa o ráji, myslím, jako... Pak člověk musí být hodně zdravýho rozumu, musí obětovat, aby přistoupil na tuto představu ráje. A tak jsem zrovna nedávno, když jsem se právě připravoval tady na ten večer, tak mi Jarda Dušek vyprávěl výbornou historiku. A říkal jsem si, že to bych mohl uvést vlastně to, jak ten ráj, asi skutečný ráj, by teda mohl vypadat. Nějaký misionář přijel k Indiánům do Jižní Ameriky a začal jim tam vykládat o Ježíšovi. Oni ho chvilku poslouchali a pak mu řekli, ty teda znáš Ježíše? Mluvil jsi s Ježíšem? Ne, já jsem se Ježíšem nemluvil. Takže tvůj otec zná Ježíše, tvůj otec mluvil s Ježíšem. Ne, ani můj otec s Ježíšem nemluvil. Takže otec tvýho otce, ten s Ježíšem mluvil. Když ho nevyprávíš, ne, ani ten s ním nemluvil. Nikdo, koho znám, nikdy nemluvil s Ježíšem. Indiáni, trošku jako zmatený. O čem se teda bude mluvit? Proč teda o tom Ježíši nám chceš vyprávět? No protože on mi strašně pomohl. V mém životě neuvěřitelně mi pomohl. Já jsem měl strašně těžký období, když jeden můj přítel spáchal sebevraždu. Indiáni zvedli obočí prostě a říkali, svět, ze kterého přicházíš, to je svět, ve kterém se sami zabijíte. No, děje se to u nás, stává se to. A Indiáni, už nám nevyprávěj o Ježíšovi, ne, už nám nic neříkej. A pak tam byl ještě jeden úžasný moment. On tam začal zase něco jako líčit a mluvil asi o zlu a takovýhle věci, které samozřejmě dobře známe. A ono ho to nějak ještě rozčílilo, když o tom mluvil. Takže začal zvedat hlas a hurát se tam do prostoru, jakože tohleto a tamhle a tohle. A Indiáni, a proč ty zvyšuješ hlas? A on řekl, no protože to je přece strašná věc, to se přece nesmí takhle. Dobře, klidně o tom dál vyprávět. Jenom prosím, nezvyšuj vás. Tím přivoláváš démony. A mně se zdá, když člověk uvažuje o tom, co je skutečné ráj, tak je to tohle. Je to ten stav, ve kterém... A samozřejmě, že my o tom dneska můžeme vůbec něco vědět a můžeme si to uvědomovat. Samozřejmě ta základní otázka je, nakolik ten Indián ví, že žije v ráji. Jestli to náhodou není tak, že hodnotu ráje, tedy určitýho typu nevinnosti, vlastně začneme doceňovat až ve chvíli, kdy o to přicházíme, nebo když jsme o to přišli, kdy jsme to ztratili. Mně se z tohohle pohledu zdá, že ty Indiáni nám dávají jasnou zprávu. Dávají nám jasnou zprávu o tom, co to znamená čistota. Co to znamená nevinnost, co to znamená přítomnost. No, co to vlastně opravdu znamená? Není to ani tupost, ani jako bezduchý primitivismus. Je to naopak, člověk by řekl, že to je jako vysoký typ bystrosti, až jako přírodní vlastně, jako by instinktivní. A tak když dneska vlastně, a já teď budu jako se vrátím zpátky do té naší jakoby, reality. Dneska, když člověk cítí v sobě touhu, navrátit se do ráje, tak buď to může mít v tom smyslu, o kterém mluví Kristus, který říká, dokud nebudete jako děti, nebeský království je vám uzavřený. Prostě, jo. Spousta lidí si to vykládá, myslím, velmi vtipně, aspoň si to tak neví, čímž myslí, že jako zůstaneme těma dětma. Jo, že budeme ty dětské bytosti, ty infantilní. Jo, že čím budeme jako infantilnější, tak tím jsme víc v tom ráji, což nevím, jestli vaše zkušenost je stejná, ale já mám pocit, že když pozoruju dětské bytosti, kterým je klidně 60, 70 i víc, tak z nich necítím ani štěstí, ani vyrovnanost, ani harmonii. No a pak se mi zdá, že zůstali kyselí vlastně, že zůstali nezraní. Ačkoliv jako věkem už by klidně mohli vlastně vydávat nějaký plody, tak tou vibrací, která z nich vyzařuje, žádný jako dobrý plody vlastně nedávají. Je tam trpkost a zakyslost. Jo. Nevím, takhle to asi myšlení nebylo. Jo. Myslím, že i Jung někde zdůrazuje, že on neřekl, když zůstanete dětmi, ale když nebudete jako děti. Jo.
Což je trochu něco jiného, no? Což znamená vlastně určitý typ návratu. Jo? Proto se tak často mluví o tom návratu. Jo? Proto to musím zdůraznit. Nejprve ráj musel být opuštěný, protože dokud žiju v ráji, já nevím, jestli ty indiáni vědí, že žiju v ráji. Oni akorát poznají člověka, který v ráji evidentně nežije. To poznají hned. Jo, je falešný, prostě je prolhaný a když mluví o zlu, tak křičí. Takže mluví o zlu a ještě ho přivolává. Jo, jako, to oni samozřejmě instinktivně vědí moc dobře. Ale on to říkal hrozně pěkně Myslav Zelený, jo? Jak poznáte, že k těm indiánům už jako, že do toho jejich světa proniknul ten problém. Protože šaman je tlustej a náčelník je tlustej. Že najednou jsou tam peníze, jsou tam nějaké jako, prostě věci, které tam normálně vlastně nejsou. Ty si přihlasuje jako první šaman, jako první náčelník, jako druhý šaman. A tím teprve vlastně zahajují tu dlouhou cestu opouštění ráje. Když dneska hledáme vlastně prapůvod těchto představ, a já bych doporučoval, kdyby vás to někoho zajímalo, myslím si, že úplně nejlíp to právě popsal Eliade ve svojí knize Dějiny náboženského myšlení. Hnedka v úvodu, hned v tom prvním díle, dohromady jsou to 4 díly, řekl bych, že pokud by někoho zajímal jakýsi souhrn duchovních dějin na této planetě, takovej ten jako stručný, ale přitom velmi obsažný a velmi podstatný, bez nějakých zbytečných lomáček, tak ten Eliade dává úžasný klíč. A on říká vlastně asi toto. Co vlastně pro ty lidi znamenalo, nebo spíš co pro nás znamenalo, že oni žili v ráji, jo, abychom byli přesnější. Oni to samozřejmě takhle asi nevnímali. No, přesně to, co nacházíme u těch indiánů. Přesně ta věc. Žijou v přítomnosti. Nestarají se o budoucnost. Je o ně vlastně postaráno dobře, protože žijou tak jako ty indiáni. Tady prostě byly veliký stepy, široký, tady žili stáda zubrů. Ten pračlověk, ten idiot, v pohodě si je lovil, opejkal na vohni, žena byla žena, muž byl muž, dítě bylo dítě prostě, přítomnost byla přítomnost. A tak jako je to u těch indiánů vlastně pozorovatelný, problémem nebylo to, že někdo zemřel na lovu, problémem nebylo to, že na někoho spadl strom, problémem dokonce nebylo ani to, že někdo zemřel prostě při celkem raném svém věku. Problémem bylo, když ztratil duši. Já nevím, jestli jste někdy, já jsem to psal v té knize o tom indiánovi, jestli vám to taky bylo divný, ale já jsem poprvé zažil tady ten zvláštní rozpor, když jsme v 6. třídě, já jsem se na to hrozně těšil, protože ty učebnice jsme dostávali dopředu, celý prázdniny, už jsme to měli doma. Učebnice dějepisu. Myslím, že to byla 6. třída. Koukal jsem na to, tam bylo napsané něco, že historie je učitelka moudrosti a všechny tyhle ty věci. A teď tam byly ty Burianovy obrazy, potom dokonce přišla ta naše učitelka, pověsila tam toho prašověka takhle. A z toho šla vznešenost. Z té bytosti šla nějaká síla, nějaká hloubka, něco, jak ten Burian to vlastně uměl předat. Já jsem dokonce poslouchal nějakýho chlapíka, který byl známý Burianu. A on říkal, že Burian každý den namaloval jeden obraz. A že nikdy ho neviděl pracovat. Že on prý vždycky měl nějakou vizi před spaním a druhý den ten obraz namaloval. A protože vždycky pracoval zásadně sám, tak jednou, a tenhle ten kamarád to byl jeho hodně dobrý kamarád, a on jednou prý se stalo, že nějak zapomněl odejít z jeho pracovny a viděl ho, jak on pracuje. A říkal, že to bylo neuvěřitelné, že on prostě vzal ty šetce, ty barvy. A že to vypadalo, jako by to bílý plátno vlastně bylo jenom takovej jako poprašek na tom už hotovým obraze, jo? Že on jenom takhle jako odstraňoval tu bílou. Prostě tam jsem jako vyhožoval prostě ten obraz. Jo? Něco neuvěřitelného. A samozřejmě, že tohle jsem já jako nevěděl, že v té době, v té 6. třídě, ale prostě dejchlo to na mě a promluvilo to na mě. A ve chvíli, kdy přišla paní učitelka prostě a řekla nám, že pračlověk žil
v době, která se jmenovala prvobytně pospolná, už to mě bylo podezřelé. Co to je jako prvobytně pospolná? Že podléhal magickému myšlení. Že jeho myšlení nebylo jako logické a kritické a racionální, tak jako je naše myšlení. Ne, ne, ne. To bylo magické myšlení. To vlastně nebylo ještě ani myšlení. A taky se dorozumíval z křeky a žil v klubách. Já jsem to poslouchal a říkal jsem si, mě tady něco nesedí prostě. Tadle bytost žila v klubách a domluvala se z křeky a neuměla myslet. Takže to byl kreten. A jestliže můj předek je kreten, jak to, že máme splachovací záchod u nás v paneláku? To přece není možný. Prostě budou to mě krajní nedůvěru. Jo? Samozřejmě, že protože jsem možná měl ještě víc to magické myšlení, než to je racionálně kritické, tak jsem prostě jenom tomu nerozuměl. Ale v zásadě Eliade říká, že tento svět, tento stav, tato hloubka je samozřejmě jaksi ignorována. Nepatří do hlavního proudu vědeckého, už vůbec ne do hlavního proudu nějakého studia historie. Protože by samozřejmě ten historik jako první musel sdělit toto. Náš předek byl hluboce duchovní bytostí. Hluboce duchovní bytostí. Osmi křičníků. Nic jiného by se o tom nedalo říct. Jako, jestli se někdo domnívá, že ten náš předek, že jeho priorita spočívala v tom, jestli jako na něj bude pršet, nebo jestli bude jíst dneska, nebo zítra, jako, jestli přijde medvěd, ne. Jeho priorita spočívala v tom, že rozvíjel jakýsi typ vědomí, který od samého počátku měl duchovní, hluboce duchovní aspekt. Já jsem to psal právě v té knize o tom Indiánovi. Já jsem potom, když jsem se tady tím začal zabývat a toho Eliádeho jsem studoval, tak samozřejmě mi leccos začalo být jasnější, protože jsem si říkal, konečně tady někdo mě říká něco, co má hlavu a patu. Jo, konečně někdo mi vysvětluje, proč skalní malby na těch jeskyních prostě proč to nejsou omalovánky, jako proč mi někdo říká, že se dorozumí do vás křeky, nějaká bytost, a já koukám na obrazy, který maluje, a říkám si, že jako vedle toho si všichni malíři prostě můžou mít normálně klouzat, protože to je něco, co mluví přes ty desetitisíce let, jo, z čeho pořád vlastně vychází neuvěřitelná síla, neuvěřitelná hloubka. A tehdy jsem měl takový sen, zaplať pánu, a já jsem byl ten prašovej. Normálně, já jsem byl ten prašovej, držel jsem v ruce kámen a pak ještě druhej a nějak jsem vlastně vyráběl, ono se tomu říká pěstní klín, jo. To, kdybyste jenom tohle zkusili tomu prašovi kulisetu, tak si myslím, že byste měli velký problém, že byste mu jako říkali, že mu vyrábí pěstní klín, jo. A věřím tomu, že i kdyby se vám to podařilo mu vysvětlit, že byste se ještě tenhle opejkali na ohni, jako jo. Protože prostě to je absolutní nesmysl. Žádný pěstní klín vůbec nevyráběl. Já jsem si vždycky říkal z toho, co nám vyprávila ta paní učitelka, že to zřejmě muselo být nějak tak, že ten pracovník prostě bral do ruky takhle kameny, takhle s nima nějak jako házel a najednou zjistil, že ten jeden jako rozbil náhodou kokosový ořech a tak vznikl pěstní klín. Prostě. Jo, jak říkám, takhle jako idiot vlastně to byl. Takovou náhodou se mu to jako dostalo do ruky a prostě tak to jako... A samozřejmě, že tohle se muselo opakovat asi tak 100 000krát. Jo, ne, jako to docvaklo, že prostě podívejte se, jako normálně se s tím jako tímhle tím rozbijeme ten kokosový ořek. Ne, tato bytost byla něco jako alchymista, byla hluboce ponořená do své aktivity. Ta aktivita byla duchovní, bylo to propojení se stvořitelskou energií, která vedla každý pohyb té ruky. Dokonce představte si, že mě to úplně nadchlo, že nedávno archeologové, já nevím, s kým oni to konzultují, ale řekli, že právě výroba pěstního klínu
že probíhá tak, dneska to prý nevím, jak to mohli zjistit, ale prostě, já jsem to teda se dozvěděl díky tomu snu, ale ty vědci řekli, že ten, kdo to dělal, kdo opracovával ten kámen, byl jako šachista, který hraje o 8 tahů dopředu. Jo, rozumíte? Potíž je samozřejmě v tom, že tohle si myslíme my. Ve skutečnosti ten bytost, která žila v tom ráji, která takhle hluboko byla ponořená, vlastně nepotřebovala o tom vůbec takhle přemýšlet, prostě se nechala vést. Jo, pro ní to bylo propojení. Tohle bylo vlastně skutečně duchovní akt. Oni taky dneska, že jo, nevím, jestli víte, existuje takzvaná akustická archeologie, nesmírně zajímavý obor, který ukazuje, že právě ty jeskyně, ve kterých jsou ty malby, byly svatyněmi, ve kterých probíhaly velmi silné rituály, které mají právě proto, jenom v těch určitých jeskyních jsou ty malby, protože tyto jeskyně mají určitý specifický akustický vlastnosti. A dokonce oni dneska už umějí, nevím, jak to dělají, jako sejmout ty zvuky, které tam probíhaly. Jo, jakýsi vlastně zpěvy a rituální tanec, který spojoval tu komunitu vlastně s tím, řekněme tomu, božstvím. Jo? Protože to vědomí nějakého přesahu prostě bylo primárně vždycky přítomné. Další, co je pro ně charakteristický, a chtěl bych to právě zdůraznit, bylo to, že, a je to hrozně zajímavé, když se vracíme zpátky do toho teda rajského prostoru, a už jsem se tady snažil vlastně zdůraznit, že tento rajský prostor nemůžeme hledat nikde jinde, než v nejzazší minulosti lidský. Dokonce Jung někde říká, a moc se mi to líbí, pokud se chcete podívat do budoucnosti, do nejzazší budoucnosti, najdete její obraz v nejzazší minulosti. Jo? Takhle se chová vlastně nevědomí. Chová se taky individuální nevědomí. Ve snech velice často, když vám sny chtějí ukázat cestu dopředu, tak vás vracejí dozadu. Jo, jako by vás vracejí k vašim kořenům, protože z těch kořenů se vlastně rodí náš život a ukazuje se směr naší cesty. Samozřejmě, že jedna z hlavních otázek, který si badatelé kladli, je, jak teda vypadal obraz Boha. Jo, Ježíš to asi ještě nebyl, že jo, to rozhodně ne. Jak ten obraz Boha vypadal? A je mimořádně zajímavý, že na celé planetě, ve všech těch sférách, vlastně je obraz někoho, komu říkají pán zvířat, začali tomu říkat pán zvířat. A má to atributy jaksi různých zvířat dohromady. Jo? Dokonce pár těch obrazů, nevím, jestli jste někdy viděli, je to pro ně charakteristický. Jo? Má to třeba liščí obličej, koňský tvar těla, jo? Potom to má nějaký divný parohy a křídla. Je to dohromady vlastně jakoby zvláštní konglomerát mnoha druhů zvířat. Dokonce dneska, když jsme vezli vlastně žolky, tu moji klientku, tak ona vyprávěla, že tohle to viděla někde, nevím, jestli to byly nějaký mexický starý stavby, že bylo to Mexiko, že jo, kde vlastně to bylo asi 7 nebo 8 zvířat, jo, který dohromady tvořilo, a že to byli strážci nějakých svatyní. Takže to první zobrazení božství, tomu se teda říká pán zvířat, a je to jakoby to bylo mnoha zvířat. Jako by to byl obraz mnoha zvířete. Dokonce, což mě taky fascinovalo, úplně první svatyně vypadaly tak, že, protože to byly lovci medvědů, že jo, to pro mě byla vlastně jako nejsilnější za A protivník, nejmocnější protivník a nejzajímavější kořist. Tak oni, když teda ulovili toho medvěda, tak vytvářeli ty první oltáře, první svatyně vypadaly tak, že v jeskyních někde tak vysoko, aby na to nedosahli děti, byly ukládány lebky a dlouhý kosti těch medvědů. Věřilo se k tomu, že pán zvířat obalí masem ty kosti a ty lebky a vlastně reinkarnuje toho medvěda. Jo, aby tady bylo co lovit. Jo, aby tady prostě, aby tam ten druh jako takovej nevyhnul. A mě teda tato symbolika dost fascinuje, protože lebka a dlouhý kosti, jak víte, je symbol pirátů. Mimo jiný, jo. Piráti na sejích
vlajkách měli tohle. A já jsem dokonce měl takový zážitek, že když jsem jel poprvé do Ameriky, tam doufám, že už někde budu muset vstoupit, dokud nebude indiánská, zase zpátky. Tak když jsme tam letěli, tak já jsem den předtím měl takový jako zvláštní sen, ve kterém herec jménem Moučka, zná si ještě některý pamatuje. Herec Moučka měl v ruce baseballovou pálku, to mi pak došlo, že to je takový atribut americký dost, že jo, baseballová pálka. Měl baseballovou pálku a on sám byl jako kostra. Já jsem v tom snu věděl, že to je pan Moučka. Kolem byl takový kostry. A on těm kostrám, tou baseballovou pálkou, přelamoval právě ty dlouhé kosti. A já jsem teda z toho vyvodil samozřejmě úplně špatný závěr, že naše letadlo spadne. Což se teda nestalo. Ale po třech nedělích, které jsme strávili v té Americe, tak jsem vlastně dospěl k takovému svýmu závěru, že tento sen mě upozorňoval na to, že právě ta reinkarnační schopnost těch amerických lidí, nebo já nevím, jak to jako označit, je vážně narušena. Jo? Že je vážným způsobem narušena, protože i ten Eliade říká, že u těchto kultur, těch starých evropských kultur, které jako nacházíme vlastně v té době 50 000 let a ještě dál vlastně před naším letopočtem, když se právě třeba vyhrabávaly hroby, tak některý měli právě přeražené ty dlouhé kosti. Dokonce existovalo ještě něco, čemu říkali Churunga. A to byl takový zvláštní kámen, který každý ten člen nosil u sebe a ten byl nositelem jeho duše. Proto byl nositel duše toho jednotlivého člověka a když ty kmeny spolu vedly nějaké války a šlo o to, aby zlomili sílu toho druhého kmene, tak za A museli porazit šamana, což většinou museli udělat nějak magicky, protože jinak vlastně nebylo možné ten kmen porazit, ale hlavně, když se jim to potom podařilo i jako nějak teda tou silou nedobí, tak právě se lámaly tady ty Churungy. Zase, aby se nemohli vlastně inkarnovat. Ta myšlenka té inkarnace byla nesmírně hluboce zakořeněná, proto taky asi víte, že ty první, což je taky myslím, že je zajímavý, že člověk je první, který pohřbívá svoje mrtví. Toho zvířata dneska se teda taky už ukazuje, že zřejmě i zvířata mají jakýsi způsob rituálního chování vůči svým mrtvým. Ale ty nejstarší hroby jsou vlastně lidskou aktivitou a určitě víte, že ta bytost je tam vlastně vrácená jakoby do luna. No, ty první hroby byly svěčenecký. No, vlastně připomíná to ten tvar toho dítěte, který je vlastně v luně matky. A taky mě fascinuje, že jeden z těch nejstarších obchodních artiklů je právě červená hlinka, která měla znamenat krev. Jo, která se dávala do toho hrobu. A to je další věc, kterou vlastně ten Eliade, on na ní upozorňuje, je určitý druh nečitelnosti těch stop. Protože my za A, už to, že se hrabeme v jejich hrobech, o nás nesvědčí nic dobrýho. Myslím si, že to svědčí určitým druhu neúcty. A za B, my vlastně vůbec nemáme možnost opravdu přečíst si, co se dozvídáme. To, co tam opravdu je. On tam uvádí velmi zajímavý příklad, když jste účastníky pohřbu někde u nějakého indiánského kmene, tak můžete vidět, že vlastně nejdřív se otvírá luno, pak se luno zavírá, že se tam dává potrava, jenže nějaký archeolog současný řekne, no, oni jim dali jídlo na cestu, že jo. Ale nevědí, že třeba zrovna u kmene Kogi jíst a mít sex nebo jako pohlavní akt je to též. Jo, to znamená, že to nemá vůbec jako smysl, jako dostal na cestu trochu jídla. No. Takže pro nás, jak říkám, je to do jistý míry značně nesrozumitelný, ale když se podíváme na celý to téma z trochu většího nadhledu, tak bych chtěl říct, že toto všechno, ten způsob života, jemuž už dneska téměř nerozumíme, ale zajímavý je, že naše duše mu rozumí velmi dobře. Naše hlava mu jakoby nerozumí,
ale naše srdce a naše duše po něm velmi touží. A to je vlastně ten rozpor, do kterého se dostáváme. Že vlastně v momentě, kdy jsme přešli na zemědělský způsob života, tak to je ten okamžik, aspoň takhle to rozumím já, kdy ráj byl ztracen. Jo? My jsme v tom ráji mohli žít, kdo ví, jak dlouho. Víte, že indiáni v něm žili ještě v roce 16, já nevím, kdy byla objevená Amerika, nebo 14, co se nepamatuju. Mě to nezajímá. Ale prostě my jsme dopustili ráj 10 000 let před Kristem, jo? Zatímco indiáni v pohodě v něm žili prostě ještě v nějakým 15. 16. století. Proč by ho opouštěli? Proč? Jo? Příroda jim dala všechno, co potřebovali. Nepotřebovali si komplikovat svůj život. Navíc bych chtěl říct k tomu ještě jednu věc. Nevím, jestli jste o tom někdy uvažovali. A já jsem přesvědčený o tom, že se to ještě za našeho života dozvíme. Že v současné době, jestli to pozorujete, je to vlastně už dneska i pozorovatelný, i když teda spíš v těch periferních informačních zdrojích. Mainstreamových rozhodně ne. Zdá se, že někdy v nějaké době existovala celoplanetární civilizace, která už právě byla poměrně dost technická. Jo, jak se objevují někde v Jugoslávii nějaké pyramidy, to stejně dneska mi říkal nedávno Jarda Rušek, že prostě v Rusku někde objevili obrovský území, kde prostě jsou podzemní nějaké takovéhle zbytky civilizace, která měla kanalizaci, měla vodovod, jo. Jakoby to tady není poprvé takovýhle vynález. Takže mně to občas připadá, jestli to nemůže být tak, že tady je určitá vždycky amplituda, kdy ten člověk se jako začne zmocňovat toho prostoru, sám sebe zlikviduje a ten návrat samozřejmě nemůže být nikam jinam, než do toho jednoduchého přírodního života, protože k čemu se chce tomu vracet, že ta příroda je tady pořád. A vlastně, když se zhroutí civilizace, tak se sice zhroutí, říká se tomu konec světa, ale ve skutečnosti to je jenom rozpad určitýho typu mocenské struktury, která ovládá ten prostor kolem sebe, ale to, co potom zůstane, je zase znovu ta příroda. Lidi se uklidnějí, vrátí se do ráje, jsou vlastně v pohodě, než jako začnou vymýšlet zase teplou vodu v jeskyni. A tím se to vlastně opakuje, jo? Takový zvláštní vlastně cyklus jako by ráje, ve kterém se z nás starou ty děti, nevinný a čistý. A pak se zase z něj, jako pak nám někdo vykládá, že prostě jsme z něj vyhnaný obelec, jako pustili jsme ho sami. Jung to někde říká skvěle. Říká člověk, desítky let intenzivně pracuje na tom, aby se vrátil do ráje. Když se do něj vrátí, po třech dnech ho rozdrtí, aby se v zápětí zbytek života podivoval nad tím, nad vlastní pošetilostí. Protože ráje nevydržel, že? To je druhá věc, která si myslím, že je daleko praktičtější. A to se možná vrací zpátky k tomu, proč, aspoň já si to tak představuju. Dítě žije v ráji, adolescent ráj opouští, protože je pro něj nesnesitelný. Ale dospělý se do něj může vrátit, ale jako dospělý, to znamená jako partner, jo? Jako partner té síly, jako skutečný partner. Dokonce já vám řeknu, že už si začínám v poslední době myslet, jestli to není tak. Že ty partnerské bytosti, když se jim to podaří, jo, tady v tom sračovišti, jako dozrát do toho partnerského stavu, tak už opravdu nemají důvod se sem rodit. Jo. Proto asi jsme tady v ty idioti. Jo, že zůstáváme v tom stavu, který jsme se sem přišli naučit. Když už se to naučíme, tak se sem jako rodit zpátky nemusíme. Možná proto ten Buddha řekl, tohle je mé poslední zrození. No, řekl to rovnou, když se narodil. Tohle je mé poslední zrození. Dokonce já jsem už i individuální příběh. Když mi rodiče vyprávěj, že první, co jim řekl, když si mi začal mluvit, jsem tady naposled. Tady jsem naposled. Nevím, je to samozřejmě, to je taková otázka, na kterou je velmi těžký odpovědět. A možná, že je to i zbytečný.
Protože psychologicky vzato, to bych asi já z toho do toho... Jo, možná bych ještě chtěl přece jenom jednu věc říct, nevím, jestli jste to někdy pozorovali, ale když už byl ráj opuštěn, tak stejně pořád jsou určitý tendence se do něj vracet. Nemyslím jenom regresivně, protože v momentě, kdy došlo k tomuhletomu rozčlenění, k tomuhletomu rozštěpu, tak určitá část obyvatelstva začala pěstovat zemědělství a tím vlastně vznikly ty civilizace. Jo, tím se vlastně jakoby stratifikovala ta společnost, protože u těch indiánů, řekněme v tom ráji, tam jsou všichni rovní, jo, tam má každý stejnou hodnotu. Samozřejmě, šaman je trochu něco jiného, náčelník je trochu něco jiného, ale jinak v zásadě mají všichni stejnou hodnotu. Jo, není tam nic jako příliš od sebe odloučení v tomhle smyslu. Zatímco v momentě, kdy vznikly pole, vznikly majitelé polí, byly to převážně ženy, tak se začala stratifikovat společnost. Muži, tím zůstala často jenom role otroka pole, matka to byla majitelka, matrona, majitelka toho pole. A jestli muž chtěl trochu lepší jako pozici, než jenom být ten otrok pole, tak musel vzít do ruky klacek a jakoby odhánět od toho pole v celce. Jo, říká Ariane, že to jsou počátky aristokracie, ty vojenské aristokracie, jo, která se postupně transformovala v armádu. Zatímco jiný typy lidí buď následovali na sever ty stáda těch zubrů, který tam prostě logicky odešli, a proto taky ty indiány, ty, který pořád ještě žijou i v té Evropě nebo v euroazijském kontinentu, žijou pořád v ráji, tak oni to jsou vlastně ty nějaká ta Sibiř, jo, ty Čupčové a tyhle ty jakoby polodivoký kmeny, kde pořád žijou stejně. Jo, proto když dneska tam člověk přijede, tak je úžasné. Jako by se tam zastavil čas. Proč by se taky měli vyvíjet, jo? Oni vlastně zůstali v této stejné úrovni. Zatímco v té Evropě, ten, kdo toužil, všichni se asi toužili vrátit do ráje, ale každý tu možnost neměl. A proto právě vojenská aristokracie pěstovala tu, jak se k tomu říct, vášeň určitou k tomu lovu. Jo, jestliže aristokrat byl majitel nějakého lesa, on byl majitelem té zvěře, která tam byla, a on jí lovil. On se tím vracel vlastně do toho ráje. Jo, pro něj tohle byl návrat. On se znovu proměnil v lovce. Jo, každý, možná to vidíte u dětí, když vyrůstají děti, hlavně kucí, že jo, prostě berou tohle do ruky, oštěpy ruky, šípy prostě, hned to je, jo. Hned jsou tam vlastně zpátky. Jo, je to pro ně to nejmilejší, je to jedna z věcí, kde to evidentně vidíte, jo, že to je skutečně, takže kdybych to řekl teda jednoduše, tak bych musel říct, že ráj v praktickém slova smyslu je lovecký ráj. Je to život indiána, je to život divokého lovce, nomáda, jo, který se volně pohybuje krajinou. Analogie psychologická, která pro nás je samozřejmě mnohem podstatnější, protože asi jen tak všichni se nemůžeme hnedka vrátit to lovecký ráje. Naopak znám lidi, kteří to zkoušejí navzdory té civilizaci dneska a myslím si, že často končí v lepším případě takovou lehkou vyšinutostí, v horším případě v blázincích. Mě vyprávěl ten kamarád, který vyrábí nože. Říkal, hele, já vyrábím ty nože, to se prodává jenom v létě. Moje rodina přes zimu nemá co jíst. Já si myslím, že si můžu to divoký prase ulovit prostě. Teď on tam někde je v tom lese, se takhle zahalí do toho, jak oni tomu říkají, hejka, nebo co, jako zelená nějaká věc. Tam on stráví půl dne, splyne se s tím okolím, zvířata už takhle v pohodě chodí kolem něj a on říká, hele, já, když jako kolem něj, to je zvíře. Já musím prostě počkat, až je ode mě fakt 2 metry, abych ho trefil přesně na komoru. Někdy to trvá dlouho. A teď je přesně otázka. Je to cesta? Já nevím, jo. Já si to rád vyslechnu, ale určitě to dělat nechudu, jo. Přijde mi to, vy jste v smyslu šílený, vy jste... A pak teda zrovna ten člověk, jo. To je takový zvláštní druh jako regresu. Jednou jsme tak spolu mluvili a jednou on říkal, pocítil si někdy loveckou vášeň. Já jsem říkal, no tak jako za mladá, jako když
vstoupila do prostoru nějaká dobrá láň, jako. Takhle jsem to myslel. Když prostě jako pronásleduješ prostě to zvíře celou noc. Říkám, no tak mluvím asi o stejné věci, ale principy si. Tak já nevím, no, jestli tohle je to stejné. Asi ne, že jo, asi tak cítíte, že jako výstřelek to může existovat, ale bohužel v tuto chvíli prostě to je nereální. Ale to, co mám na mysli, jak si z tohohle pohledu to nejpraktičtější, tak když pomineme, jo, to, o čem jsem doteď mluvil, já jsem to o tom mluvil hlavně kvůli těm kořenům, abychom si je dovedli představit. Proč teďka člověk touží po ráji, to jsem už chápem. Proč ale člověk, když se mu podaří dosáhnout ráje, to znamená něčeho, co považoval za představu harmonie, myslel si, žena si myslí, najdu muže, tenhle ten je dobrý, zajímavý, jo, mohli bychom mít děti, on má tu práci, on nás uživí, prostě budeme si rozumět, on teda, no dobře, tak nějaký to pivo on vypije, ale jo, on si říká něco podobného, jo, tohle je ta žena, pro kterou já bych chtěl žít, jako, teď najednou potom, ale jako udržíme se v tomhletom ráji, prakticky vidím případy spíše, kdy se to nedaří. Jo, a já se trochu myslím, to je asi to, na co bych chtěl hlavně vrhnout, jakoby to ten určitý akcent, že člověk harmonii vlastně nesnáší. Nebo možná to, co si myslí, že je harmonie. Harmonie je vlastně nesnesitelný stav. Zkusme si to představit. To, co si my myslíme, že je ta harmonie, jo? Protože já vím, že se tomu zasmějeme. Ale my skutečně máme představu o ráji, že to je ten barvotiskový ráj, kde ten tygr s tou ovcí se takhle drží jako za ramena a jsou spolu dobrý kámoši. Mám takové podezření a často to pozoruju, že to, co si představujeme pod pojmem ráj a harmonie, je vlastně opravdu jenom ta představa, který se přibližujeme a člověk vlastně, jak bych to řekl, možná, když to hodně přeženou, si tento typ harmonie a ráje představuje jako nějakou jednohlasnost. Jako stav, ve kterém není žádný odpor, ve kterém všichni si myslí přibližně to tedy. A nebo dokonce chvilku i můžu uvěřit, že to tak fakt je, pak jsem náramně překvapený, že moje manželka projeví jako zcela opačný názor. A já jí řeknu, proč to neřekla hned, a ona řekla, já jsem 10 let čekala, až ti to docvakne. Na to přijdeš sám, jo? A ráj je pryč. Jo? Já mám hrozně rád ten vtip, jestli ho náhodou neznáte, o tom sedlákovi, který v manželství to často takhle bývá. Sedlák má ty koně, jsou to výborní pracenti. Jako hodně toho snědí, hodně toho udělá a i hodně toho snědí. Si sedlák říká, já zkusím na to vyzrát. Já těm koním začnu dávat trochu míň toho žrádla. Furt ať pracuju stejně, ale toho žrádla jim budu dávat pomaličku, takhle postupně jim budu jako dávat míň a míň, tak pomalu, že si toho nevšimnu. A je odnaučím žrádla. On až ještě jednoho dne přijde do hospody, takový hodně smutný. Chlapi na něj koukají, říkají, co je tam, co se stalo? On říká, no, víte, jak jsem ty koně odnaučil žrádla? No víme. Strašně nás zajímá, jak se to podvedlo. Říkáme si, že kdybys je to naučil, že bysme u svých koní se do toho taky pustili. No, oni už to uměli. Už se mi to naučili. A sotva se to naučili, tak chci. Já mám podezření, že to je ta naše představa o ráji. Tohle je ta naše představa o ráji, která vlastně jakoby vlastně není opřená o přijímání skutečnosti. Je spíš opřená o prosazování určitý představy. A v tom je velmi často ten velký problém, na který narážíme. A proto vlastně ve skutečnosti, kdybychom by dneska zkusili si to představit, že se zítra to uvidíte a bude to tam mezi těma pravidlama prostě ženy žvýkat kůže, chlapy prostě otloukat ty kameny, jo, jako jestli toto by pro nás byla snesitelná představa ráje, já si myslím, že ne. Doufám si říct, že ne prostě. Doufám si říct, že
jako, že nikdo z nás by to vlastně asi úplně dobře nezvládnul. Takže osobně jsem přesvědčený o tom, že to, co skutečně někam vede, je spíše harmonie ve smyslu souzvuku mnoha tónů. To ne, jako, my jsme se o tom včera bavili zrovna s Jarou a on říkal, hele, to je zajímavější, ty jsi to, že každý člověk se rodí jako, jako unikát. Já říkám, no to je pravda, unikát, viď? A pak fik, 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 a je z něj unifikát. To je ta představa toho ráje, kterou my máme, jo? Je pro nás těžko snesitelný, že tady existuje veliké množství unikátů, ale jako udělat z toho unifikáty, pěkně to seřadit, srovnat, prostě to si nějak to dobře zorganizovat. Nějak to dobře zorganizovat, dobře to vymyslet, dobrou strategii, dobrý instituce. To je ta představa. A jak říkám, my jsme tomu říkali u nás v jedné kapele, ve které jsme hráli takový reggae, tak tam byla, tam se tomu říkal procpat svůj model. Procpat svůj model. Čímž se myslel jako ovládnout ten prostor. Procpat svůj model. A já mám podezření, že pro mnoho lidí toto je představa právě. Procpat svůj model. Místo toho připojit úplně v klidu tu svoji energii do toho souzvuku, do toho proudu života. Do toho proudu života, který prostě opravdu od někud někam plyne. A velmi mě, já nevím, jestli jste to zaslechli, že Vladimír Kafka jako už je na druhé straně. A on, já jsem se s ním potkával poměrně často v poslední době a opravdu v poslední době dost často opakoval jednu větu. Říkal, furt si kladu otázku, jestli sloužím člověku anebo proudu života. A skoro se mi zdá, ono to vypadá možná paradoxně, ale že v tom momentě, kdy se připojil k tomu proudu života, tak prostě odešel. Připojil se k tomu proudu, prostě proudí dál, proudí někam dál. A tohle si myslím, že je, pokud by se tomuhle dalo říkat ráj, tak tohle bych já chápal jako ráj. Přijímat to, co se děje, jako to nejlepší možný. To si myslím, že je síla toho dospělého člověka, toho dospělého tvora, který nekritizuje stvoření, který se nemůže stvořit. Jo? My jsme se tady narodili do nějakého prostoru a máme k němu nějaký komentáře. Jo, jako, rozumíte, to je, jako narodíte se někam, abyste se něco naučili a potom chcete procpat svůj model. Tak se pak člověk nemůže dělit, že je světlný utrpení, protože jako ono to odtud to vlastně pramení, odtud to vlastně přichází. Takže já bych tohle vnímal, pokud bychom mluvili o ztraceném ráji, tak bych řekl, ano, ráje jsme ztratili jako děti. Možná jsme nevěděli, co vlastně ztrácíme. Možná, že jsme teďka na určitým pomyslným vrcholu, nebo spíš jako dně, kdy bolestně postrádáme něco jako harmonii, ale hlavně smysl. Mnoho lidí, se kterými můžu mluvit, prostě mluví o tom, že jako marně hledají smysl a čím opravdověji ho hledají, tím je to pro ně těžší a komplikovanější. Protože skutečně, kde ho vlastně skutečně nahmátnout. Ale pokud by se člověku podařilo vlastně postupně přecházet k tomu, o čem jsem mluvil, tedy přijímat skutečnost takovou, jaká je, bez té potřeby jí komentovat, bez té potřeby jí nějakým způsobem modulovat, ale prostě v pohodě se připojit k proudu života, tak se osobně domnívám, že to by byl ten návrat do toho ráje. To by byl ten návrat. A občas se s těma náznakama můžu potkávat a je to vždycky velmi, velmi očistný a osvobozující. Tak to je z mojí strany všechno. A teď bych asi, by mě moc zajímalo, co k tomu máte vy. Co jim radíte těm lidem, když hledají na smysl toho života, co jim říkáte? To je těžký, jo. Protože oni lidi mají v zásadě dvojí typ hledání. Jeden ten člověk, ten, který je víc extrovertní, tak ten se pokouší ho najít vlastně v tom vnějším prostoru. To znamená zaměstnání, manželství, dětech,
A já si osobně myslím, že pokud je schopný ho tam objevit, tak vůbec nevidím ani sebemenší důvod mu tohle potopérovat, prostě, protože je to jeho temperament, je to jeho zaměření a spíš se bavíme o tom, jakým způsobem vlastně on může přistupovat ke svému nejbližší a ke své práci, aby to pro něj ten smysl fakt dával. A pak jsou jiní lidi, kteří spíš na to přes tu introspekci, to znamená, že potřebují vlastně se ptát, jako proč se vůbec narodili. Z jakého důvodu tady vlastně ve skutečnosti jsou. Samozřejmě tyhle lidi se často trápí daleko víc a člověk si ty řekl, proč se jim člověk trápí. Takže on vám říká, no oni mi říkají prostě, že mám dělat nějakého technika a zavádět lidem do baráku prostě internet. No. Já vůbec nevím, proč bych to měl dělat. Ale bydlí v garáži, kde nemá ani záchod. Jo. Jo, to je druhý extrém a samozřejmě asi ta opravdu funkční cesta vede přes nějaké propojení obou těchto cest. Jo, to znamená, že nemůžete to hledat. Když to budete hledat jenom venku, tak nakonec se tam stejně nevyklíte. Když to budete hledat jenom vevnitř, tak utonete a stanete se emigrantem vlastně. Emigrantem v tomhle prostoru. A takových případů znovu poměrně dost. Takže já se většinou snažím, když už se tohle to nějak daří a je to nějak stabilizovaný, tak se pokouším toho extroverta přece jenom upozornit na nějaký etický hodnoty, jo, a toho introverta na nějaký vnější skutečnosti, aby k něm taky získal určitý respekt. Protože ono nejsložitější, tato otázka vlastně myslím nastává v momentě, kdy už nevystačíte s obyčejnou morálkou. Jo, protože morálka vlastně opravdu je něco jako zvyk, ten mores je vlastně zvyk, jo. Morálka je odvozená z určitýho typu zvyklosti. A už ve starých řeckých tragédiích je takový ten nejmocnější moment, když jedna zvyklost velí hrdinově zabít vlastní matku, zatímco druhá zvyklost mu velí, že matku přece nemůže zabít, že jo. Jo, to je střed dvou typů morálky a tam teprve se rodí etika. Etika je vlastně individuální rozhodnutí uprostřed velmi komplikované situace. Tam bych řekl, že je to nejzajímavější. A třeba když s těmi lidmi o tom hovoříte a pracujete, kolik z nich se dostane k tomu, že prostě nebe na zemi, že ten ráj tady a všechno je pořád. A jak jim to dotrvá? To nevím, to jsou velmi jako individuální otázky. Jo. Přichází lidi, kteří už tam v podstatě jsou a stačí jedna konzultace. Můžu vám říct, že jako je nečekaný množství lidí, kteří už jsou jako v určitém druhu, já tomu říkám, multidimenzionálního vesmíru a opravdu v něm žijou. Začínají v něm nějakým způsobem se orientovat. A samozřejmě, že mají mnoho spíš pochybností a nejistoty. A jim potom vlastně dost pomůže i to, že mluví s podobným magorem, jako jsou oni sami, a zjistějí, že v těchto úvahách jako nejsou úplně opuštění. Že někdo taky takhle uvažuje a dokonce třeba jet o půl kroku dál a může jim říct nějakou zkušenost. Jo. V tomhle smyslu bych řekl, že je to možná nejefektivnější. A takových lidí chodí v poslední době překvapivý množství. Já jsem se chtěla jenom zeptat, tady právě to téma výhodu nastínění, když jste přišli někteří jakoby rodina, děti a výchova, jestli to aspoň nějak jako nenaťukneme, já vím, že to je velmi komplexní. To jste tam dala vyšší, ale no, tak jsme to právě s Věrou nějak jako vychovali, tak jestli to doteklo, jako, aby tady nebyli zklamaní, že jsme tak jako nástřel, očkrtli. To je dobrý, no. Můžeme to úplně přeladit. Proč ne? Já bych spíš položil otázku, v čem si myslíte, že to, o čem jsme mluvili, nesouvisí s tím dětí? Jo, vůbec nezpochybňuji, ale já si myslím, že kdyby někdo měl tu potřebu, tak tu otázku samozřejmě klidně může položit, jo. Ale já to třeba beru tak, že
výchova dítěte, respektive nějaké jako soužití s tím dítětem, vlastně stejně nemůže probíhat jiným kanálem, než tím, kterým ten člověk prostě myslí a žije. Jo. Tam není jako nic jiného není možný. Takže v tomto smyslu bych řekl, že jako pro mě to s tím souvisí. Jo, i když to třeba není explicitně řečený. No, samozřejmě, když děláte doma oltář, dávejte ty věci vejš, aby děti na to nedošaly. Jako dávali pralidi ty lepky a ty kosti. Když nechcete, aby si děti s něčím hráli, dejte to vejš. Tak ještě prostě tady, už jsem tady pozorovala příkozí, nebo si to že teď tady přes louku je taková jeskyň, takovou kříže, velice zajímavá, i s nějakým popisem, a vám jsou právě nějaké velké kosti, tak kdyby se tě někdo ještě jako dolandit, vybrat se, tam, přes louku tam je, prostě no. Já si můžu mít teda dotaz. Já přemýšlím nad tím, jak tyhle úžasné myšlenky, co vy máte, a máte i v té knížce, jestli třeba přemýšlíte někdy nad tím, jak to vlastně dostat víc lidem, protože my jsme tady jako lidi, kteří si to sami našli, pak jsou určitě lidi, kteří třeba by to možná taky ocenili, ale z nějakého důvodu se k tomu nedostanou, protože na to nemají čas, nebo si myslí, že to není důležitý a tak dále. A já si jako říkám, že je část třeba podnikatelů, kteří mají nějaký hlas, nějakou, nechci říkat moc, ale vliv, který dokážou pozitivně využít. Tak jestli třeba s tím taky pracujete, jestli jako jste přemýšlel nad tím, jak tohle, jako, jo, jak to, prostě rozšířit ty správné myšlenky, protože mně přijde, že třeba ty podnikatelé můžou jako v tom hrát nějakou roli, tak jestli s nima i pracujete, jak jako něco takového vyvěříte, nebo jak to vlastně vidíte. Já to nechávám běhat úplně volně. Protože mi se zdá, že nikdo není moudřejší než život. A v tomhle smyslu zatím se mi to velmi osvědčilo. Mám třeba jednu zkušenost, která pro mě byla dost zajímavá. Mě oslovil nějaký pán, který řekl, že právě o nějaký spolupráci by se mnou chtěl mluvit. Tak jsem si říkal, dobře. A on první věta, kterou mi řekl, já mám firmu, která zajišťuje hypotéky. Vůbec nechápu, proč se tady spolu bavíme. Hypotéka největší sračka prostě. No jedna z největších sraček, jich tady určitě mnohem víc, jo, ale prostě rozhodně jedna z největších sraček, prostě, která zotročuje lidi. A on mi řekl, počkejte, ještě než mě pošlete do háje, já vám vysvětlím, teda proč to děláme a jak to děláme. A řekl, my chceme být vlastně nezistupně mezi bankou a tím koncovým spotřebitelem. Opravdu mu chceme těch 30 let, než on to splatí, prostě doprovázet. My je vlastně vytipováváme, když k nám přijdou. Není úplnou výjimkou, že tomu člověku řekneme, prosím vás, jestli neberte hypotéku. Vůbec si nejde o to, aby jako takzvaně to byla ta kafka, která prostě přestane splácet a ta banka schramstne prostě tu nemovitost. A najednou takhle, když ke mně mluvil, tak jsem si říkal, že pak mi to i došlo. Já říkám, a proč jste si vlastně vybrali mě? A on říkal, helejte se, já vás sleduju už nějakou dobu. Vy máte pro mě tři takové nějaké jako vlastnosti, které velmi oceňuju. A to, co bychom my chtěli po vás, abyste vy svým vlastním způsobem nám pomáhal jakoby zlepšit prostředí vaší firmy. Tak jsem říkal, no tak to zkusme. Jo, v tomhle smyslu, jako, jak říkám, nechávám to úplně volně. A jako samozřejmě velmi často se mi stane, protože narazím na nějaký nesmysl a tam to žádná spolupráce vlastně třeba není možná, protože prostě je to celé nerozumění. Ale jako někdy přichází takovýhle situace a já si myslím, že jsou zajímavé. Dokonce vím, že Jarduška si dost často zvou na takový poměrně vysoký finanční management, kdy se ho právě ptají na tu filozofii tohoto typu. A fakt je to zajímá. Já jsem vždycky říkal, prosím tě, o čem se tam můžeš bavit s těmi lidmi. A on říkal, to by se zdivil. Jak jsou vlastně otevření. My jsme taky zažili v divadle, že tam přišlo publikum klienti banky Rothschild. A já jsem si prostě říkal, to jsem teda fakt zvědavý, jako, jestli budou horší než ty instalatéři, který jsme měli minulé. Úplně nejhorší byly ty, jak se jmenují, takový ty, co vám furt telefonují.
a mají pro vás ty nabídky v call centru. Tam v publiku seděli pracovníci call centra. To bylo teda něco šílený. Jsme fakt po pěti minutách říkali, že prostě přestaneme hrát, že to nemá cenu. Pak se teda trochu uklidnili. A na konci toho představení jsem já tam vyšel dopředu a říkal jsem, hlejte se, já vám fakt musím něco říct, já nejsem zvyklý mluvit na těchto těch představení. A já jsem jim říkal, řeknu vám jedinou větu. Otroctví je stav duše. A já řekl, k tomu nemám co dodat. To bylo pro ty koncentra. A já jsem si říkal, jak to bude s těma těma Mavrčilder? Ale prej, je to tak, že vy, abyste si tam odevřeli konto, tak položíte 20 mega, jo, jako na tu přepážku. A pak se s váma baví. A takových lidí tam prostě bylo 150, jako v tom vejší. Fakt jsem na to byl mimořádně zvědavý. A fakt je ten, že asi tak hodinu, 40 až 50 minut sledovali, přesně jako takový ten, bych to řekl, ten obchodník, který jako pečlivě zkoumá, jestli ho to zajímá. Jo, je vlastně nezaujatý, nejde ani dopředu, ani dozadu, jo. Říkáte si, jako ty hodinky takhle tam prostě za těch půl milionu, jako na vás jako nestrčí. A já jsem teda si říkal, to fakt, čím dál víc mě to vlastně co zajímá, ale pak tam byl neuvěřitelný moment, kdy tam se mluví o tom, že jako malí děti nás zavírají do té ohrádky a když jsme velký, tak se do ní zavřeme sami. A někdy se může stát při takových těch kontemplativnějších momentech, že uslyšíme tu duši, která nám říká, už můžeš s ní hrát i ven, už jsi velký kluk, velká holka. Někdy se tomu do lidi trochu zasmějelo. Tyhle ty začaly na je bouřit pod lesem. Klienti banky ročil. V životě nikdy žádnou publikum v tomhle místě takhle nereagovalo. To jsem říkal, to je teda zajímavý. A končili ovace veselé, prostě tam něco křičeli a volali a jako byli úplně nadšení. Takže to celá pro mě bylo velký překvapení. Myslím si uvědomil, že tyhle ty lidi jako nemusí být jako jenom chtiví, anebo možná dokonce je to tak, že jak to někdy bývá, když je někdo ambiciozní, tak to opravdu znamená, že má nějaký potenciál. A on se uklidní, když vlastně dosáhne tý svý úrovně, jo? Kterou vlastně potřebuje a potřebuje na ní být. Do té doby právě jen neklidný. A možná, že to v těchto případech, Jarda to teda říká, říká, ano, jdeš mezi něma lidi, se kterýma nemá cenu se vůbec bavit, ale ku podivu je tam mnoho otevřených mentalit, jsou velmi, velmi vnímavý a i jako srdcem vlastně do toho rodu. Neznamená to, že každý má hodně peněz, musí mít do sebe hajzer. Ale jak říkám, já to nechávám plynul takhle. Ty byly nakonec výborný. Oni jen tak jako koukali chvíli, pak to vzali z takový tý selský stránky. Nás to spíš překvapilo, protože právě jsme si pak říkali, tohleto publikum vlastně bylo relativně velmi srdečný, no než hrajete pro firmy, tak to není moc jako normální publikum je lepší, že jo? Protože tam přijdou lidi, kteří vědí na co jdou. Maximálně tam jedna manželka přitáhne toho manžela, který je prostě půlce sevení, tak jako prostě takový zavřený, trochu nakvašený. A pak se tak trochu třeba začali usmívat, ale když jsou to ty firmy, tak za A, oni mají spolu takový ty vztahy, třeba i profesní, takže někdo je z týhle kanceláře, někdo má tuhle kancelář a teď jako, já se přece nemůžu smát. Tady je můj šéf, jako vyvedl. Teď on, co si on bude myslet, takže to někdy trvá dost dlouho, než se nějak uvolní. Ale právě nás překvapilo, že tyhle ty se chovaly velmi srdečně a zpětně jsme se, že my to někdy ani nevíme, jaká firma to je. Jsme se pak schválně ptali, co to bylo za firmu. Kluvě instalatéři. Mě se zajímalo, jaká vaře vašeho filmu přednášku na YouTube, nebo díky tomu se vám možná spousta lidí našla. Tyhle ten přechod třeba z toho jakoby učení pro studenty, a to bylo to všechno postupnání publiku, to byl ten přechod, nebo to bylo kontinuálně spolu? To vůbec ne. Já jsem ve škole přestal učit no minimálně před 10 lety, bych tak řekl. A já jsem to tím považoval pro sebe za uzavření.
Já jsem vůbec jako neměl žádnou tendenci nějak dál jakoby se věnovat takovýhle aktivitě. Mě to celkem vyhovovalo, tak jak jsem to měl, akorát, že občas přicházely takové výzvy. A potom, to je tak možná 3 roky dozadu, já už jako se v tom přesně ten čas běží jak rychle, že to nevím, jestli byly 3 nebo 4, ale vím, že v prázdninách vždycky mám čas pro sebe. A já jsem nějak si něco psal a tak jsem si meditoval. A najednou se rozvolal nějaký ten, o těch prázdninách, jak člověk přece jenom se víc ponoří, jo. Nebo aspoň já na to mám ten čas, tak víc vnímám i ten vnitřní hlas, nebo možná se dostanu hlouběji do toho jeho rozdělení. A ten hlas mi najednou řekl, ty to vidíš trochu kriticky, víš, jako tady ten svět, jako. Já jsem říkal, to vidím docela celkem dost kriticky. A ten hlas mi říká, a víš, že vůbec na to nemá žádný nárok? Teď si sedíš prostě zalezlej. V hospodě se o tom baví s chlapama, prostě, jak všechno. Tak jsem říkal, dobře. A dvěma těm pořadatelům, který už delší dobu vlastně po mně chtěli tu přednášku, tak jsem řekl, dobře, já vám udělám přednášku na téma vědomí, nevědomí a práce se sny. A byl jsem připravený, že udělám tyhle přednášky, přijde tam pár prostě lidí, kteří tomu vůbec nebudou rozumět, a já zase půjdu domů a budu mít takovou očkodnitou. Jedno bylo v Dajáně, to bylo v nějakém bytě ještě, kde se dělalo asi 15 lidí. A jedno bylo, myslím, v tom prostoru vnímej své tělo. Mám ten dojem, já už to přesně nevybavu. Ale vím, že já jsem to tím považoval za odbytý. A pak mi někdo říkal, viděl jsi to jako na tom YouTube? Jako, já říkám, teda někdo na YouTube, jako už to dávají na YouTube. Jako. Říkal, no ale viděl jsi to na šéf, jako, jsem říkal, mě to vůbec nezajímá. On říkal, no tak se na to podívej, jo. A tímhle postupně se to, vlastně jsem si říkal, aha, jo. A navíc jsem měl i ten pocit při těch přednáškách, že právě ty lidi, jako, kteří přicházejí, skutečně jsou motivovaný jiným způsobem, hlubším, a jsou i ochotní vlastně investovat, jo, do toho společného setkání. Tak jsem si říkal, že asi teda ta doba někam zase nazrála a vlastně pokud jako můžu já něčím být užitečný, tak budu rád se toho účastnit. No to určitě právě ten internet je jako vyhnaný, jako aspoň v tom pozitivním smyslu, že spousta lidí jste celý introvertní. Evidentně nějak když třeba kolegou má opravdu problém jako by toho osobní kontaktu a je čas problém od přednášku přijít, třeba svoje pro něho, tak to určitě právě úžasný, že to právě jako by můžou tímto způsobem vlastně vyvidět. Myslím, že to je dost jeden pomáhá, takže právě super, že se tak překlopilo takovouhle vlastně vypádovanou cestou, něco, co se vlastně jako rozjel úplně úžasně. Kromě teda videí prostě skákajících oček, naše věci, klísku, tam jsou prostě takovýhle smysluplný věci, takže to je super. Jo, tak svým způsobem já myslím, že to je, jako, já to taky považuji za užitečný, už jenom proto, že to nemá žádného svého dramaturga. No, protože shodou okolností, že na téhle době, o kterých se bavíme, za mnou přišla nějaká tvůrčí skupina z televize a vymysleli jsme pořad, který jsem měl, oni chtěli, aby se to jmenovalo Jurta. Já jsem jim říkal, pojďte, ať se to jmenuje třeba Rada starších. Jo. A koncept toho pořadu měl vypadat tak, že se sejde třeba 4-5 odborníků, ale každý z jiné sféry, ale řeší se jedno téma, třeba smrt. Řešíme s téma smrt prostě, takže tam přijde prostě kněz, přijde tam lékař, přijde tam psycholog, jo, a ty prostě budou mluvit o tomhle tématu, já jsem to měl moderovat a dohlížet na to, aby mluvili k tématu. Jo, čistě to byla jediná, to bylo jediné, co jsem měl tam mít jako za úkol. A pak jsme řekli, že to třeba, že jsme vystříleme ty hluchý místa, klidně se můžeme bavit 3-4 hodiny a se středem z toho 30 minut. A to by mohlo být, já nevím, vy si to možná každý nepamatujete, ale já třeba, když jsem byl dítě, tak fascinující pořad byl, do dneška si ho pamatuju, jmenovalo se to Lovy bez zbraní. A šlo o to, že prostě chlapíci jenom chodili přírodou a fotili třeba zvířata. No ale oni se potom, oni se sešli, ukazovali ty fotky a vyprávěli ty příběhy, které vedli ke vzniku té fotky. Jo. Jako dítě jsem úplně žasnul. Prostě, jo. Bylo to setkání. Jo, nebyla to konfrontace, nebylo to jako ty seš větší debil, prostě, ty seš ještě větší debil. Ne. Sešli se a spolupracovali na jedné věci. Jo. Takže tohle jsme vlastně vytvořili jako takový koncept. No a výborná odpověď byla, ještě myslím, že to nabízeli na Artu. Jo, ne na žádným nějakým prostě, na Artu. A tam jim řekli,
No, takovýhle formáty, tady teď vůbec nepotřebujeme. To mě strašně pobavilo. Takový formáty tady vůbec nepotřebujeme a na to konto, na jedné lidi říká, na ty přednášky prostě chodí jako tisíce nebo desetitisíce lidí. Jako, je to vtipný, jo. V tomhle tom bych řekl, že internet je, a to YouTube speciálně, je fakt prostě velká pomoc. Říkám, nemá to dramaturga, nemá to takový ty šéf. No, už jsem uvažovala, že u některých přednášek už byla i reklamy na masekali, už jako bylo. No, ale myslím, že to bylo u ty jedný, ne? Myslím, že to bylo víc, jako by, ale to by popavilo, že když mluví se o nějakým, a nevím, že vás opravdu mluví smrti a pak cvak. Já to mě hovoru, ty obrovské, jako to. Počkejte, někde to nejšlo? No, viděla jsi to jo. Já vím o ty litoměřický. Já si myslím, že v litoměřicích je něco, co se týká alchymistů. A vlastně to ty psychologie přenosu, kde... Byly to byly ty nějaký starší videa, to byly tam opravdu, jak to možná to dělá i automaticky, že tam prostě prosekává... Ne, to, já to bych mohl ujednit tady to, že po 4 hodině je tam reklama, ale ne na toho, já nevím, jak se jmenuje, takovej ten osvícený, takovej... No, takový režisér. Tak ten si ho tam, protože on tam měl svýho kameramana a on si to natočil. Vůbec se mi na něj sektal a potom si to dal po 4 hodině, si tam seká reklamy na sebe. A ten kameraman za mnou přišel a říkal, že mi tady ten pán vzkazuje, že by se mu chtěl udělat nějaký rozhovor a já jsem mu řekl, že až vydá ty reklamy, to se mi bude bavit. A ten kameraman řekl, já s tím taky nesouhlasím. Takhle to je. Tak. Myslím, že to máš příjemně s tou faxkou, jak jsi říkal, že ta reklama je když někdy povídeš. No, vlastně. Profesná. No nic, pojďme do těch osobních věcí, jestli náhodou někdo máš. Mě se zajímalo ten kreativní proces, jak jste říkal, s tím kamenem. Prostě to hraje na těch střechových tahů. Jak vypadá ten váš kreativní proces? Třeba píšete, nebo něco skládáte? No je to pro mě vlastně hodně podobné. Já to vnímám tak, že vlastně ta, že kreativita je v podstatě permanentně přítomná. Je to určitý druh vědomí, který 24 hodin denně probíhá v člověku, akorát s ním není jaksi pořád ve vědomém kontaktu, protože je vlastně tím fik, se z nás dělají ty unifikáty a on se člověk potřebuje dostat k tomu unikátu zase zpátky vlastně. A v tom já spatřuju vlastně tu kreativitu a aspoň moje osobní cesta, ale nejsem teda jediný, kdo si to myslí, je v té koncentrovanosti. To znamená, že člověk se potřebuje koncentrovat, tím vlastně odpadají ty šumy, odpadají ty balasty a dostáváte se k tomu jádru. No, samozřejmě, že potom narazíte na ten problém, na který někdy teďka narážíme, že to, než se třeba, dejme tomu, ten posluchač nebo ten, koho se to týká, s kým byste to třeba chtěli sdílet, než on se sám dostane do podobného stavu, nebo aspoň srovnatelného ponovu, tak potřebuje taky nějaký čas a potřebuje se nějak ladit. No, což je někdy třeba zrovna udělat tady to těžké. No, teď někdy třeba narážíme na to, že ve 4 hodinách, někde zhruba v polovině, ty lidi už mají plnou hlavu toho, co jim tam říká Jarda. A do toho já tam přijdu s písní, která jde ještě hlouběji. A teď jsme byli na Slovensku a prostě ty lidi byli zoufalí. Prostě my jsme pak byli nějaký zoufalí, že začnete hrát píseň, která vyžaduje nějaký druh ponoru. Ale samozřejmě i od toho publika, jinak to můžete s nimi sdílet. A oni tam začnou prostě žvanit fakt jak úplný, jak na trhu. Fakt jak na trhu. A to je potom těžký. Jo? A proto třeba se mi zdá, že ta nahrávka nebo nějaký delší koncert, nebo třeba ta kniha, je prýmá v tom, že vy ji vezmete ve chvíli, kdy vy jste na to naladěni, vy máte ten čas, jo. Jsou chvíle, kdy prostě na to člověk prostě vůbec není naladěný a ví, že tohle je prostě blbost a někdy jindy se vám dostane chuť a do tohohle, pro mě tohle je určitě jednou kontemplace vlastně. To je pro mě vlastně to, co souvisí s tou tvorbou. No, protože někam se ponoříte a tam nic jako nehledáte. Spíš tam objevujete to, co už tam je, to, co tam je přítomný. No konec konců s Jardou, když hrajeme improvizaci, tak je to úplně stejné. A vím, že jako dost často narážíme na to, že některý lidi se domnívají, že to nemůže být improvizace. Protože to tak přesně do sebe zapadá. Oni jsou zvyklí, že se to musí nacvičit. Jo, byl tam pan Skopeček, říkal, já jsem hrál u Vericha, mě to nebudete vykládat, prostě to nemůže být improvizace.
ty řekneš tohle, řekne tohle, ten tam takhle zahraje, radši ne. Prostě to musíte mít nacvičený, jo, nedovede si představit, že to je souhra, jo, že to je určitý druh vlastně vzájemného naslouchání. Mě zajímalo, jestli třeba ten šachista, který hraje, tak jestli tam má těch 13 stavů, anebo jestli prostě on musí, jestli je tady v tom stavu nějaká koncentrace a flow, a jenom reaguje, jak to tam vlastně je? Když to říct, ale rozhodně si myslím, že to může být něco velmi podobného v tom smyslu, že vy vlastně, když máte ten ponor, tak jste otevřený všem těm možnostem, jinak by to nebyla hra. Je to podobné, jako když já hraju se svým partnerem dnešní. A on, já samozřejmě ho znám a vím zhruba tak asi, co od něj můžu čekat. A to hlavní, co od něj můžu čekat, že nikdy nevím, co od něj můžu čekat. Prostě, jo. To je pro mě úplně charakteristický. Ale jsem na to připravený a ty roky, co spolu hrajeme, tak já se očišťuju od takového toho právě, jestli si o tom něco myslím, prostě ne, teď to je tady, on to tam prostě šel, jo, a někdy se na tom zastavíme, zapečeme se půl hodiny jedním slovem a vlastně postupně do toho vtahneme i tu publiku. To si myslím, že je velmi podobné. Samozřejmě, no, totiž jde o to v zásadě, že pokud jde o tu hru jako takovou, tak je to, jak o tom teď mluvíme, pak bohužel se někdy stane, že jde o ten výsledek. A to je teda horší. To najednou vlastně se vytratí ta radost z té hry, protože zmizí přítomnost, zmizí to soustředění na tu přítomnost. A máte tam jenom to, kam třeba chcete někoho tlačit, nebo prostě, jo, jako přestanete vnímat to, co se opravdu děje. A to je pitomý. Mě říkal jeden můj kamarád, tím bychom tohle pomalu vlastně uzavírali. Vrměl jsem o Jungovi a říkal, já jsem si říkal, my jsme jeden čas přemýšleli s Jarnou, že napíšeme scénář, jo, kde by prostě to bylo ne jako nebezpečná metoda nic proti tomu, no, zajímavý film, ale o Jungovi vám neřekne vlastně nic, skoro. A ten můj kamarád, který taky se Jungem zabýval, říkal, že měl asi takovýhle sen, že nejdřív letěl vesmírem, pak najednou viděl slunce, sluneční soustavu, zaostřoval dál, planeta Země, zaostřoval ještě dál, až viděl lesy, potom najednou udělal takový rybník, teď byl u rybníka, a viděl, že ten rybník má takovou rovnou výpust, a která byla taková trochu jako vlhká, ne úplně bahnitá, ale ne zase úplně jako pevná. A na ní je tenisový kurt. Než jako ta voda teče někam pryč. A na tomhle tenisovém kurtu dvě postavy nesmírně zaníceně hrajou ten tenis. Jo. A když zaostřil úplně blíž, tak viděl, že to je Jung a ďábel, který tam spolu hrajou tenis. Prostě vášnivě zaníceně, dokonalý míče na čáru. Prostě, jo, jako, zahraje něco, co se nedá vybrat, ale on to prostě vyhraje. Jako, takhle hrajou spolu ten tenis. To je z toho mě úplně mrazí. Protože to si myslím, že je ta síla. Že nejde o to, jako, kdo z urve jaký bok. Jak to, jak krásně se ta hra vlastně může hrát. Já jsem se prosím vás chtěla zeptat, jaký máte názor na to, že 25-letá dcera má 6 let sen, který prostě je takový, že ona se vlastně vidí, jak spí. A ona se z toho, ona by s tím chtěla pracovat, jo? Ale vlastně říká, že se z toho vždycky vyjenčí, protože ona vlastně vidí sebe, jaký má to pyžamo zrovna ten večer. A většinou teda říká, že to je, když se s něčím má doma, nebo když má nějaký starost, ale dělá jí to hrozný neklid, že vlastně neví, co si má myslet, jestli něco nehrozí, nebo prostě se to opakuje a vidí se, jak tam rozumím, a vidí, co má na sobě. A říkám opravdu spíš tvrdě, Já si myslím, že tyhle sny přicházejí dost často v momentě, kdy ten člověk právě, jenom jak vy říkáte, je zabořený do nějakého problému. A tím, jak se do něj boří, tak se mu vlastně zužuje úhel pohledu. Jako kdyby zapomínal na to, že okolo je taky právě ten svět. A většinou jsou to kompenzační sny, který se snaží té bytosti znovu ukázat její hlubší podstatu, to znamená tu více dimenzionální. Jo, pro rozum je to sice ohrožující, ale pro tu bytost je to osvobozující. Není prostě jenom to tělo, který teď zrovna spí. Je taky nějaký vědomí, který může v jistém smyslu získat nějaký nadhled a odstup.
A řekl bych, že proto se jí ty sny opakují, protože ona asi ve svým vědomí tohle nějak nepřipouští, nebo se jí zdá, že to jako, jo, prostě považuje to celé za nesmysl a za blbost. Ale ta duše jí pořád znovu vlastně ukazuje, že tady je ještě jiná strana toho dialogu. A že by jí měla brát vážně. Jo, jiné slovy, jako kdyby ta duše jí říkala, trošku se na to pozneš, trošku to vám jako, ber to lehčí, ber to prostě s nadhledem, jo. Nebuď tak smrtelně vážná v tom, co teď zrovna pro tebe je, je ten problém. A navíc podívej se prostě, jo. Tohle je tvoje tělo, ale tohle je tvoje duše, tohle je tvoje vědomí. A to vědomí tady vlastně přišlo se něco učit skrze to tělo, jo, skrze tu existenci v tom těle. Samozřejmě tohle už je pokročilá úvaha. Ale zpočátku by úplně stačilo jenom to, kdyby připustila, že někdy ty lidi, když mají ty mysli, tak vlastně jdou ještě víc do toho stažení, do té redukční úrovně. To znamená, že se třeba začnou obávat o svůj zdravý rozum. Jo? A to potom, když ta duše vlastně, jak se má líp jako pracovat. No? Říká, že si pak někdy nechce prostě nic spát. No jasně, protože se to říkám, protože se toho už obává, má z toho strach, ale to je těžký, no. To je jako kdyby jste měla dům, který má 36 místností a vy žijete prostě v jedné malé místnosti a máte tam 4 polínka a kolem je spousta dalšího prostoru a vy ho vlastně nevyužíváte. Zhruba to je ta zpráva. Když by se tomu chtěla trošku víc zajímat, s čím začít? Zkuste teďka, jak to vyšlo, ten člověk a jeho symboly. To je, myslím, na začátek úplně skvělý. Tak jo, ano? To je krásná publikace s obrázkama, jo? No, jo. Pro začínající není. A je skvělá, nepotřebujete na to právě žádný odborný vzdělání, myslím, toho psychologického typu. Že když někdo začíná s Jungem, tak narazí na to, že je to prostě dost nepřístupný, náročný, komplikovaný, jo, ale jakovej prostě fakt, když leze teda mým PDS. Já bych to taky asi neštudoval, kdybych jako nebudoval o jako duševní přežití. Jo. Bych asi taky neměl důvod k tomu. Ale když jsem se tak do toho pustil, mě to trvalo 5-6 let, jo, když jsem začal rozumět tomu jazyku, tak jsem do toho začal tak pronikat. Ale když to máte ukázky ve vašich knihách právě z jeho citace, tak jako mě to velmi oslovuje, takže říkám, že už asi nastala ta doba, takže jako mám... Zkuste určitě tady, jo. Protože to, že to je určený širší veřejnosti, vůbec neznamená, že by to bylo nějak zítký. Jenom se vyprdnul na akademiky. Přesně. On celý život si myslím, že tak trochu chtěl se domluvit s akademickou obcí. Bohužel prostě plakal krásně, ale úplně na špatných hrobech. On to zjistil až prostě na roky přes smrti, že vlastně nevíc rozumějí lidi, se kterým on celý život pracoval, že jo? Akademici si říkali, že má jako, že má nějaký jako zajímavé koncepty. Já jsem zatím žádnou zkušenost nemám. To je vlastně tam je ta Jana Merhautová, myslím se, to je moje kolegyně, která mě vyzvala k této spolupráci. To je jako primárně její vlastně věc. Já si k tomu jenom připojuju dílem ze zvědavosti a dílem, že možná třeba tam budu něčím užitečný. Takže uvidíme. Nevím o tom nic, ale ona o tom mluvila, ona říkala, že je vždycky překvapená. Jo, to tujte, to je to, co jsem říkal na začátku, víš, tak ty lidi vezmete někam, sedíte tam někde u ohně a prostě kolem vám vychází nějaký mrtvý strašidlo, si říkáte, co je jako, co je zajímavější, nebo jako, jak bych to řekl, je to působivější, než nějaký, jakoby teorie. Ale slyšel jste někdy o žábě Buffo Alvarius? Dneska mi o tom vyprávěla jedna klinika celé konzultaci. Pan Záruba natočil o tom film Člověček, který vlastně člověk, který to užije, pochopí tu jednotu toho bytí, vrátí se k té podstatě toho, co jsem říkal, 40 let,
kterou naučil to, co jsem zaučil za 15 minut, takže vlastně to bylo. Ono prý to má teda nějaký měsíční dojezd, slyšel. Jo, takže 15 minut bude asi rychlý kurz. Tak měsíci si jako... Přemýšlíte, jestli kupujete zrovna rolipy, nebo jestli jste 20, jo. Ale asi to vypadá dobře, no. Jako mě se na tom hrozně líbí, jak to v těch pohádkách přece, že se musí políbit ta žáka, že jo. To šlo v té proměně. Já mám jenom pikyčky, já jich nic netestuju, protože to je jenom přestupek, to je jenom přestupkový komisi, já bych si jich nezasadil pět, to ne, to už je prej trestný čin. A ty tři, mě to dělá dobře, já si to domožu na to svoje nevím, ale mám ten den hnedka lepší. To myslím, že je dobrá cesta. Ale když se hrozně se mi bude, paní říkala, jak rozumíte, 65 let, paní říkala, to je jenom přestupková komise, to mě nevadí. To mě zjistí. Kočka na ta tráva. Tak jo. Tak přátelé, já asi vám teda poděkuju za krásné setkání. Myslím, že opravdu teda místo vybraní úplně je skvělé. A co můžu vám popřát jiného, než nějakou tu ne návrat do ráje, ale tu cestu, do toho ráje. Proč bychom se měli někam vracet, že jo? I když svým způsobem to je návrat, jo? Co si budeme povídat, ale zároveň je to i cesta. Tak se nám to věří. To se krásně. Děkuji.